Bojím, bojím. Něco vám Bojím. zapnu. A teď běhejte. Jo, tohle. Tohle s tom hrát seriózně hru nejde, bejt ani seriózně. Jo, zkusíme, že to bude prdel. Jo, pojďme na to. Hrajeme si na schovku. Tomhle hrát seriózně hru. Počkej, já tě zabiju. No. Sakra, máš mě. To dřív, než doběhneš k té mrtvole, aby si ji reportnul, tak je to stihne se mu nabít kill, aby... Dobře, si kdyby hrát ještě... Máro? Jsi tam? Máro? Jo, Solano. Jsem jenom hraju simultánně ještě tanky, takže... Yeah. Multitask. Tak, impostor, víš? Ty vole. Wow! I ty tasky nejdou takhle rychle. Teď jsem to chtěl říct, že zrovna ty tasky. První pořádný speedrun. Ty vole, to je strašný. Speedrunning among us. Fakt. Ty vole, kdo tady probí? Kdo tady probí? Probí, že mu proletěl. To prdele. Já myslím, že to byl Los, a nebo ne. Dominik. Ne, počkej, Los byl se mnou v adminu teďka. Já jsem to stýkal z Omega v adminu. No, někdo tady proběh a byl co má vejít. Ne, já si myslím, že to je game fail. Proč zase já, ty vole? To si myslím, jestli to ty, protože jsem tě viděl, jak jsi šel, jak jsme dělali trash. Ty jsi tam jakoby divně naběhl k tomu trashu. Ano, protože jsi chtěl poprvé užít tu rychlost, ty vole. Ani si nemůžu užít rychlost. Dobře, tohle by bylo takové jako dobrých 30-40 vteřin, co jsme hráli, takže nevím, jako užíval jsi to nějak dlouho, jako sorry. Takhle, jestli ano. To nebude. No, to tam. Byl suspicious a s Dominikem jsme byli, jakoby... Ale já bych... já nedokážu argumentovat, takže já to budu proti němu, protože... Proběh ty, jestli game failure není impostor, jo, tak s tím připadáš další. S tím souhlasím. Takže já to voutím na něho, protože já vím, že nedokážu argumentovat a protože on, on se dokáže vymluvit z čehokoliv, protože tohle tu hra zná do detailu, takže já to voutím na něho. Počkej, takže když hlasím teďka pro game failure, tak pak jdeme do Lose? Asi. Jo. Nemůžete jít první do Lose, ne, to je moc špatný. Jsem dal dobrý argument, co chceš? Ale víte, proč mi máte, protože měli to na 200%, jak jsem měl ten špatný mikrák předtím, tak se mě všichni strašně zvedli, že jo, a teďka... Ne, to vůbec není tím, já ti mám slumenýho a stejně mi funíš. Tak? Jo, já ti musím vždycky slumit. Protože řveš a funíš. Typický Los. Jo, no. Security. Stíháte těch mrtvol všímat vůbec? Rozsvítí se ti report button. Security. Ne, počkej. Tam... Prostě kamery, já nevím kde to... No to je security test. No, to je security. No. Já jsem zrovna byl teďka na reaktoru, ale nikoho jsem neviděl. To... Počkej, reaktor je mezi jako upper a lower. Na druhý straně od security, když jdeš z kamer na reaktor. Já to chápu, no. Jakoby já jsem byla celou dobu, protože jsem se nemohla, no tak jsem byla u toho, u spodního... To můžu vás, tebe jsem viděl na lower range, to je pravda. Kde je Juro? A Ondru, ty teda říkáš, že jsi s elektrikou vypil kolem lower engineu do reaktoru. Ale podíval jsem se na mrtvole v security. Že? Nebo co jsi dělal? Já jsem byl tam vpravo dole. A co jsi dělal? Na shieldech?
Běhal jsem. To je sas. My name is Dominic. Já jsem běžel z kafeterie do mediku a tam jsem dělal scan. Mhm, zajímavý. Security jako, že... je taková šikovná venta. Jako jo, ne, já bych skoro hlasoval do pro Dominika, upřímně, já nejsem tím jistý. No jako nevím, jakože je to fakt hodně, hodně wild guess, tady to není vůbec na ničem podložený. Nebo Dominik, nebo Dora. Jako můžem to skipnout jeden. Oh, never mind. Rybšovík. Kako? Ne, Kako to určitě není, Karlo to není. Fuck off. Sorry Dominiku. Okay. I hate you. Tyhle, to je brutal, ten moment speed. Ne, to je až moc, podle mě. Seru na vás, nebudu plnit úkoly. Ne, to musíš. Ne, vyhodili jste mě. Jasně, to vyhrajem na ten, na odchycení vraha nejspíš. Já jsem málo umřel, protože Lenny mě chtěla stejmout, ale naštěstí jenom reportla, je protože jí zabila. Jste jaký svět, to je jediný, kde jsem viděl, že Clear je Carol, tyma. No teďka, co mám dělat sama, děma? Ne, je to Jura. Ne, já jsem teď, to tam byl s Carol a teď jsem se bál, že zabije ona mě, ale naštěstí zabila Carol a pak to rovnou reportla. Přiběhla jsem do security a Jura právě zabil Carol. Ne, vlastně, to vlastně čudlík jako šílená, ty vole. Jako by takhle, na základě reakci jsem si osmikl, na co viděl na lence, si myslím, že to spíš než ty, jo, ale nejsem si jistý, jako je možný, protože byste oboda jako začal dělat, tak jsem si fakt nejsem chvíli. Yes, protože já jsem tam byl nastakovaný v podstatě s Carol, tak jsem se bál, že Lenka zabije mě, jak tam prostě nebyl. Jako, a ta byla Carol. Upřímně, ale spud do tebe, Miro, jako je mi to líto, ale jako by myslím si, že to zaš ty. Já jsem chtěl věřit. Pozdě, už jsem moutnul. Light proj. Mně se líbí, jak tady na Discordu dělá ramena, že nás vykillí, ježiš. No tak to, když jste prostě sejmuli gamefailera úplně hned na první, tak to fakt nešlo. Sněžuju tu rychlost. Ale víš, co jsem si jednu chvíli myslela? Já jsem úplně paranoidní, vole, s teba. To je fakt na prdel. Víte co, můžem zkusit. Ten confirm object off. Můžeme dát jakože taková hodná mapa, která... Dejte to, dáme to Mira HQ, akorát, že bez toho confirm object. Bude takový jako hodně těžký. Hrozně pomalý. Takhle to normální, ne?